Strana 54, cvičení 5, přečteme si zadání. Pomocí zadaných čísel sestavte vždy tři čísla tak, aby platili nerovnosti. V každém čísle můžete každou číslici použít pouze jednou. Správně může být více možností. Tak platili nerovnosti. Tady tady. Takže tohle znamená, že tohle musí být z těchto třech čísel desetinných největší číslo. Použít pouze jednou, takže vždy tam musí být jedna jednička, jedna dvojka, jedna trojka a může tady být více možností. Tak, největší číslo, tak tam musí mít na místě jednotek nejvíce jednotek. Potom první desetinné číslo musí být největší a druhé desetinné číslo, to už je zbytek. Všude je pouze, jenom můžu po jednom používat. Tak, co dál? No a teď už vidím těch víc možností, protože já můžu udělat tohle, takhle, tady vyměním desetinná místa a tady udělám nižší desetinné místo, anebo to můžu udělat ještě třeba, třeba takto. Udělám dvě celé. No a to nejmenší by byla 1, a třeba 23. Takže těch možností může být hodně. Tak, já jsem sestavil tuto řadu, no a vyzkuste tuto řadu a tuto řadu, ale v žádném případě nemůže být nula na začátku, jo? Tak se dejte do práce, no a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, zkusili jste, podívám se na řešení. Aha, tady je například. Tak já se podívám, jestli moje řešení odpovídá něčemu. Ne. Tady je to, ob... to... třeba tady votuť takhle, no ne. Přesně mému řešení neodpovídá. Vy jste se trefili do nějakého řešení tady anebo tady. Ale i vaše řešení může být správné. Tak fajn, velice zajímavé cvičení, kdy výčet řešení může být opravdu dlouhý.